Jo ladies, tady Zony a dneska tady máme tutoriál na Webstera. Webster není v zásadě nějak náročný, jediný co, tak zase hodně věcí ve stejný čas. Každopádně se pořád dá rozdělit na nějaký 4 fáze. Rozeběh, odraz, balení, dopad. Rozeběh není nějak složitý, těsně před odrazem přichází split foot. Pokud neumíte split foot, čekněte tady ten tutoriál, tady se ho naučíte a pak se můžete vrátit zpátky k Websteru. V rozběhu je to fáze odrazu, dá se říct takový blocking. Blocking slouží právě kvůli tomu, aby jsme přenesli tu dopřednou rychlost, k tomu, aby jsme mohli letět nahoru. Takže tady mám překážku, tohle je moje noha. Moje noha má tady takový peřinky, bříška a těma bych se měl trefit na tu hranu té překážky. Noha na tu překážku dopadá mírně pokrčená a v momentě, kdy se odrážím, tak se propne jako taková pružina, takže nás vystřelí nahoru. V tuto chvíli se zapojí noha švihová, rovnou je tam i fáze balení, takže 2 části ve stejný čas. Noha švihová jako první dopadá na zem a dá se říct, že ukončuje toho Webstera. Teď je rychle něco k balení. Já osobně se balím takhle za koleno, jednou rukou, připadne mi to jednoduchý, není v tom žádná věda, určitě to můžete taky vyzkoušet. Jakmile dopadne švihová noha na zem, prakticky dělám takový dlouhý krok a Webster je hotový. Není co řešit. Ke konci rychlá vsuvka, švihová noha by měla být zpevněná. Je to právě kvůli tomu, abyste ani pevně dosedli při dopadu. Aby se vám nestalo to, že si sednete na zadek, protože ta noha vám tam takhle vlála. Jo? Jo. Surprise, motherfucker. Tak to byl tutoriál na Webstera, já jsem Zony ze Zohyru. Pokud máte nějaké otázky, nebojte se napsat do komentářů, po případě na mých osobních facebookových stránkách. Já se vás budu těšit u dalšího tutoriálu a uvidíme se. Tak čau. Everybody dies, but not everybody lives, and I'm trying to see this world for what it is.